zahrajte někde v uličce. Určitě se zastavte u pana Gregora, vemte si třeba teplej čaj na cestu nebo nějakou dobrotu, který tam má požehnaně. A potom si najděte nějaké krásné místečko v areálu, věřte tomu, že jich je tady opravdu hodně. Až úplně dozadu, abyste dobře viděli, myslím si, že prakticky z jakéhokoliv místa je vidět do centra dění tady na